Americká sonáta. Takový podtitul nesl čtvrtý koncert letošního ročníku Lednicko-Valtického hudebního festivalu, který hostil zámeček Pohansko u Břeclavi. Svou virtuozitu a spoustu skladeb 20. století v něm předvedli dva mladí umělci ze Spojených států amerických, houslistka Michel Stern a pianista Maxim Lando. How did you like playing here? Oh man, I mean, what can I say? We had the absolute blast of a time. I mean, there's no words that we can possibly say when there's a standing ovation and when... Jak jste si užil hraní? Páni, co můžu říct, bylo to úžasné, nemám slov. Měli jsme ovace ve stoje a když je publikum tak nadšené, je to pro nás jen adrenalin a čistá zábava. Bylo pár momentů, kdy jsme s Michel byli v zákulisí, dívali se do programu a já jsem vnitřně plakal, protože se mi vůbec nechtělo končit, ale naopak pokračovat dál a dál. Zamilovali jsme si to tady. Už jste někdy byl v České republice? Pár měsíci jsem byl v Praze a moc se mi tam líbilo. Ale byl to opravdu krátký výlet, takže jsem moc rád, že jsem se sem mohl podívat znovu a doufám, že bude ještě více takových návštěv, protože každá možnost se sem vrátit je úžasná, je to tu moc krásné. Every chance I get to go to Czech Republic is so grateful, it's so beautiful here. Na které Maxim Lando na koncertě hrál, na Pohansku běžně nebývá. Právě pro tento koncert ho festivalu zapůjčila vídeňská firma Bösendorfer, která vyrábí mistrovské nástroje té nejvyšší kvality. Jak se vám líbil tento klavír? Je to opravdu takové mistrovské dílo, jak jsme slyšeli? Oh, ano, můžu opravdu čestně říct, že je to bez pochyby mistrovské dílo. Už se mi několikrát stalo, že když jsem byl na turné, říkal jsem, že je to dobré piano, ale přitom nebylo. Ale tento klavír je skutečně fantastický. Velmi lehce se na něj hraje, má takový jasný zvuk, což miluju, a měkký dotek, takže mám velké štěstí, že jsem na něj mohl hrát. Právě Maxim, který už v 15 letech zářil v New Yorkské Carnegie Hall, zahrál také skladbu současného amerického skladatele Lowella Liebermana, kterou autor zkomponoval přímo pro něj. Na Pohansku měla navíc svou světovou premiéru. I'm very grateful for that. This happened through I got this award called the Gilmore Award, the Gilmore Young Artist Award. Jsem za to velmi vděčný. Stalo se to, když jsem získal Gilmorovu cenu pro mladé umělce, kdy kromě peněžité ceny vám zprostředkují také setkání se současným skladatelem. A první osoba, na kterou jsem myslel, byl Lieberman. Byl to můj idol od dob, co si pamatuji, ale nikdy by mě nenapadlo, že by mohl napsat něco přímo pro mě. Když mi zavolal, že to udělal, vyskočil jsem z postele a byl jsem z toho úplně nadšený. Navíc si myslím, že Lieberman je jedním z nejpopulárnějších skladatelů současnosti. Jeho melodie si v duchu zpívám každou noc a speciálně tato skladba je skutečným mistrovským dílem, které napsal. A jsem velice rád, že jsem dostal tu možnost ji hrát. This is such a masterpiece that he wrote. I'm very grateful to get to play it. Maxim je navíc také velmi dobrým hráčem stolního tenisu. Mezi hraním na klavír a pingpongem prý vidí spoustu podobností. Ano, miluju stolní tenis. Když chce kdokoliv proti mě hrát, pravděpodobně prohraju, ale hrát budu. Spolu s Maximem nadchla publikum na zámečku také teprve 19-letá houslistka Michel Stern. Find the question of what is my favorite piece on a program. Vždycky dostávám otázku, jaká je moje nejoblíbenější skladba v programu, ale je těžké na to odpovědět, protože pokaždé, když nějakou skladbu hrají, cítím, že ji mám v daný okamžik radši než cokoliv na světě. Takže opravdu nemůžu odpovědět jinak, než že všechny. A pokud bych měla říct, co z programu je pro mě nejtěžší, tak asi Kapustin je pro nás velice těžký na sehrání. Je hodně jazzový, volně plující, musí se dostat do nastavení mysli, ale přitom má velice rytmický základ. Ale cítím, že jsme se do toho dostali a bylo nám skvěle. A opravdu jsem si užila to, jak to bylo těžké.
V programu zazněly skladby Francise Poulenca, Artura Fouteho, Nikolaje Kapustina nebo Leoše Janáčka. This is actually my first time playing Janáček and toto je poprvé, co hraje Janáčka a úplně jsem si ho zamilovala. Je to jedna z nejoblíbenějších sonát mého učitele hudby a když jsem mu řekla, že na ní teď pracuji, byl úplně nadšený a řekl mi, že mu musí dát lekci co nejdřív, jak to bude možné, protože je to opravdu nádherná skladba a já opravdu miluji Janáčka. Během našeho vystoupení, stejně jako říkal Maxim, jsem se málem rozbrečela, jak je to nádherné. Michelle, která stejně jako Maxim Lando vystupovala v Carnegie Hall, je studentkou teoretické matematiky a politických věd na Harvardu. Jak jdou tyto obory dohromady s hudbou? I think that the biggest connection I can absolutely find is between music and math. I often find that when I'm playing. Myslím, že největší souvislost, kterou můžu najít, je mezi hudbou a matematikou. Často zjišťuji, že když hraje nějakou skladbu, myslím na všechny ty krásné matematické vzorce, které jsou propletené v hudbě. Rozhodně to můžete vidět v barokní hudbě, jako je Bach, můžete se dočíst o průsečíku mezi hudební teorií a matematikou, o pojmu zlatý řez a jak je matematika opravdu krásná věc, zejména v abstraktním vesmíru, a jak dokáže upevnit hudební strukturu především v období baroka, ale také v moderní hudbě. V matematice je také hodně chaosu. Nejsou to pouze vzorce, něco, co můžete očekávat. A já cítím, že stejný druh chaosu můžu najít také v hudbě ve velmi krásné a výbušné podobě. Koncert na Pohansku se konal pod záštitou honorární konzulky České republiky v Atlantě Moniky Winterlíkové, která je také majitelkou společnosti Alba Form, hlavního partnera koncertu. Jak se vám líbil dnešní koncert? Já myslím, že byl báječný, že taková hudba na Břeclavsku, na Pohansku je prostě srdíčková záležitost. A proč jste se rozhodli před lety sponzorovat tento festival? Tak ten festival začal sponzorovat můj otec už od prvního ročníku, takže já jsem po něm převzala tu rodinnou štafetu, takovou tu tradici a je mou povinností v tom pokračovat. A nelitujete? Určitě ne, protože pan Jiří Partyka dělá báječnou práci, přináší sem opravdu světový standard v hudebních festivalech. A já myslím, že náš region si to zaslouží. Není to jenom region folkloru, ale je to region vůbec umění a hudby a já myslím, že místní lidé to oceňují. To, že tu produkci dělá tak kvalitně, to prostě víme my, kteří cestujeme a kteří dokážeme ocenit tu, jak říkám, kvalitu. A já myslím, že to, že přitahuje sem i interprety ze světa, tak nám dává takovou tu jistotu do budoucna, že kraj se bude rozvíjet i po straně toho turistického ruchu, což potřebujeme. Zatímco Monika Winterlíková převzala pomyslnou štafetu v podpoře festivalu po svém tatínkovi, Ivo Marek, jeho stomatologické kliniky Stoma, jsou partnery festivalu už od počátku, se díky koncertům naučil poslouchat i složitější díla klasické hudby. Mě to čím dál víc baví, protože já, když jsem začal sponzorovat tenhle festival, tak jsem vlastně poslouchal symfonickou muziku minimálně a spíš takovou pro mě už dneska komerční, jako Mozarta, Smetanu, Bacha. A Jirka je vlastně člověk, který mě a spoustu jiných lidí tady naučil poslouchat muziku složitější, víc dneska, jako, což bylo opravdu neuvěřitelné a bylo to těžké věci a byl sál plný a bylo vidět, že lidi to bavilo. Takže myslím, že tenhle festival jde hodně dopředu a dramaticky nás vzdělává, což je jako pro mě pozitivní. Americkou sonátu si nenechal ujít ani zmocněnec pro hudbu Ministerstva kultury Vít Roubíček, kterého zaujal především výběr skladeb a mimořádný talent obou amerických hudebníků. Koncert byl pozoruhodný, musím ocenit velmi odvážnou dramaturgii, nikoli bez rozporů, kontroverzní, ale už to, že jako člověk, který vystudoval hudbu, jsem aktivně znal jenom dvě skladby z toho repertoáru, tak mi to potěšilo, ale i poučilo a výkony obou amerických mladých talentů byly strhující, upřímné a musím říct, že jsem rád, že třeba takhle mimořádný talent, teď mám na mysli tedy slečnu houslistku, že hraje Janáčka, ačkoliv ve Spojených státech studuje vysokou matematiku. To je kombinace, která mě opravdu odzbrojuje. Ministerstvo tento festival zaštiťuje. Jak ho celý hodnotíte? Festival nemá za sebou tolik ročníků, ale protože působí v kulisách velmi zajímavého a inspirativního lednicko-valtického areálu a využívá mnoho tady pozoruhodných historických staveb, aby nejen přilákalo do těch staveb nové posluchače, ale aby ty koncerty měly jaksi dobrého
ducha spojené historií, tak musím říct, že já jsem osobně fanda tohoto festivalu. Dramaturgie je systematická, poučená, pan ředitel a dramaturg je vystudovaný houslista, takže ví jaksi, kde čerpat a koho oslovit. Takže musím říct, že ten festival tady dělá jistě kus dobré práce a jeho význam jistě přeroste Jižní Moravu i české hranice.